Věřili byste, že hodina vašeho narození může odhalit překvapivé detaily o vaší osobnosti a životní cestě? Ano, je to tak. Každá hodina přináší jedinečné vhledy do vašeho charakteru, talentů a dokonce i způsobu, jakým píšete. Nechte se vtáhnout do fascinujícího světa astrologie a objevte, co vám hodina vašeho příchodu na svět může prozradit. Pokud se trochu zajímáte o astrologii, jistě víte, jak důležité je datum a čas narození. Tato čísla určují vaše sluneční znamení a ascendent, které vás od prvního nádechu provázejí a formují. Ale věděli jste, že přesný okamžik, kdy jste spatřili světlo světa, může odhalit mnohem víc? Jste připraveni nahlédnout do tajemství své osobnosti? Pak pro vás máme několik vzrušujících postřehů, které vám pomohou lépe porozumět sobě samým i světu kolem vás. Nechte se unést na dobrodružnou cestu sebepoznání a objevte, co vám hvězdy chtějí sdělit. Prozkoumejte tedy, co vám hodina narození může prozradit o vaší osobnosti a životní cestě. Od 0 hodin do 2 hodin. Pro vás narozené v prvních hodinách nového dne je rodina vždy na prvním místě. Představuje stabilní základ a výchozí bod pro všechna dobrodružství, která vám život nabídne. I když můžete při prvním setkání působit jako introvert či plachý člověk, ve skutečnosti si jen raději důkladně prohlížíte nové známosti. A kdo se narodil od 2 hodin do 4 hodin? Jestliže jste vstoupili do života v této noční hodině, párty může začít. Jste člověk, který chce vychutnat život až do dna a poznat všechny jeho aspekty. Rychle se natchnete pro nové lidi, koníčky i věci. Vaší vášní je cestování a objevování cizích kultur a zemí. Málo kdy vás něco udrží dlouho na jednom místě, což činí váš život pestrým a rozmanitým. Od 4 hodin do 6 hodin. Pokud jste přišli na svět v těchto časných ranních hodinách, dřímá ve vás neobyčejně ochotný člověk, vždy připravený pomoci bližním, radou i činem. Vaše vysoká míra sebemotivace je nakažlivá a váš dobrodružný duch dokáže strhnout ostatní. Pozor si však dejte na sebelásku. Ta může někdy přijít zkrátka, když se zaneprázdníte hraním role záchranného anděla a pomocné ruky. Od 6 hodin do 8. Pro ty, kteří rozpoznali kouzlo ranních hodin a využívali jejich magii, mají zlato v ústech. Pokud jste takto vstoupili do života, zálibu ve velkém vystoupení si zachováte až do konce svých dnů. Potřebujete neustálou pozornost, ať už v práci či soukromí. Podřídit se a hrát druhé housle vám není pochuti. Proto by pro vás bylo výhodné usilovat o vedoucí pozici anebo dokonce začít podnikat. Od 8 hodin do 10. Narodit se brzy dopoledne znamená mít rád klid a pohodu. Být středem pozornosti vám nevyhovuje a vyhýbáte se davům lidí. Cítíte se dobře o samotě, když můžete být v tichu sami sebou. Práce ve velkoprostorové kanceláři nebo s častým kontaktem s lidmi by pro vás mohla být mentálně vyčerpávající. Raději si najděte kreativní povolání, kde si můžete sami rozvrhnout svůj čas. Od 10 hodin do 12. Pozdní dopoledne jako čas příchodu na svět značí život uprostřed dění.
milujete společnost druhých a potřebujete pravidelnou výměnu a kontakt s nimi stejně naléhavě jako vzduch k dýchání. Kdo patří do vašeho vnitřního kruhu, může se považovat za šťastlivce. Nikoho nenecháte na holičkách a jste člověk, se kterým se dají krást koně. Profesně vás to zavede do oblasti, která těmto potřebám vyhovuje. Pracovat sami v tichém kumbálku by vás činilo naprosto nešťastnými. Od 12 hodin do 14. Lidé narození v časných odpoledních hodinách jsou často velmi ambiciozní a spokojí se jen s tím nejlepším. Bezchybný image je pro ně stejně důležitý jako finanční a profesní úspěch. Nezapomínejte však, že prestiž a status nejsou vše. V chladných nocích vás nezahřejí. Dbejte na to, aby váš soukromý život netrpěl. Od 14 hodin do 16. Překvapivě dynamičtí a vysoce motivovaní jedinci se rodí odpoledne, v době, kdy většina ostatních zažívá typický výkonnostní pokles. Pro tyto ambiciózní současníky je stagnace cizím pojmem. Klid a odpočinek nalézají nanejvýš při vymýšlení nových projektů a tvorbě detailních plánů k jejich realizaci. Od 16 do 18 hodin. Přechod od odpoledne k časnému večeru je vyhrazen optimistům. Nic vás neotřese a váš pohled na život je vždy pozitivní. Milujete život i své bližní a ani vás nenapadne setrvávat v těžkých časech. Tento optimistický přístup často vede k tomu, že patříte mezi šťastlivce. Od 18 hodin do 20. Narodit se večer znamená být vášnivý, až svůdný člověk obklopený tajemnou magickou aurou. Rychle se stáváte středem pozornosti, kamkoliv přijdete. A své obdivovatele si můžete prakticky vybírat dle libosti. Od 20 do 22 hodin. V tomto časovém okně přicházejí na svět pořádku milovní a pragmatičtí lidé. Ve vašem životě není místo pro chaos a zmatek. Nic neponecháváte náhodě, vždy máte eso v rukávu a víte, jak se prosadit i v těch nejzapeklitějších situacích. Od 22 hodin do 0 hodin. V těchto pozdních hodinách se rodí kreativní duše. Milujete podávat se nápadům ve své hlavě a stavět nekonečné vzdušné zámky. Jako rozený noční tvor zůstane tato část dne vaším oblíbeným časem, kdy jste zcela soustředění a uzemění, abyste mohli dát volný průchod svým tvůrčím talentům. Život je nekončící dobrodružství, které nás zaměstnává 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. I když nám hodina narození může poskytnout určité startovní výhody, od prvního nadechnutí musíme žít naplno každý okamžik, bez přestávek či pauz. Každá chvíle přináší své pro a proti, ale skutečné umění spočívá v tom, rozpoznat to dobré a moudře ho využít k přitažení ještě více pozitivního do našich životů. Ať už jste spatřili světlo světa v kteroukoliv denní dobu, pamatujte, že máte jedinečné talenty a schopnosti, které můžete rozvíjet a využívat k dosažení svých cílů a naplnění života. Nechť vám hodina vašeho narození slouží jako kompas na cestě sebepoznání a osobního růstu, ale nenechte se jí omezovat. Život je dar a je jen na vás, jak s ním naložíte. Tak se chopte každé příležitosti, následujte své sny
a vytvořte si život přesně podle svých představ.